odsaď půjdeme po hranici na prameny Vltavy a sejdeme dolů do Kildy. Mělo by to být asi 8 km, tak snad to do tmy stihneme. Já něco málo řeknu Národnímu parku. Začnu teda Šumavou, protože je to náš park. Včera už jsem nějaký kusí informace dával, tak to jenom zopakuju pro ty, co nebyly na té přednášce. Takže Národní park Šumava má cirka 68 300.